Hezké odpoledne. Naším hostem je tentokrát Oldřich Šolta z úseku prevence pardubického magistrátu. Dobrý den. Dobrý den. Pane Šolto, máme začátek nového školního roku. Pardubický magistrát každoročně připravuje spoustu programů i pro sociálně znevýhodněné děti. Teď od září zase startuje specializovaný klub. Co to je? Komu je tento klub určen a jaký program nabízí? Specializovaný klub se celým názvem jmenuje Specializovaný klub pro děti s výchovnými problémy a pro děti z ohrožených rodin. A jak z názvu vyplývá, nejedná se o nízkoprahové zařízení, o free klub, ale jedná se o zařízení, které už, nebo o program, který už je cílené k určité skupině dětí právě z této oblasti, ohrožená rodina a děti s výchovnými problémy. Jak často se děti v tomto klubu schází a co se tam nového naučí? Klub probíhá dvakrát týdně, v pondělí a ve středu vždy odpoledne. A program, ten je různorodý. Jednak je zaměřen terapeuticky a jednak je zaměřen i volnočasově. Tak ta skupina těch mladších dětí, ta pro ně spíš cílíme ten program tak, aby ten volný čas, který by jinak trávili na ulici bez nějakého cíleného programu, prostě by se toulali po ulici, tak tam se snažíme spíš, aby měli nějaké sportovní vyžití, výtvarná činnost, ale taky se s náma mohou popovídat o věcech, které teď v rodině se odehrávají a které jsou pro ně náročné. Teď mluvíme o dětech a o klubu, prostě o aktivitách určených přímo dětem, ale vy od září nebo od října zase rozjedete i víkendové akce, které jsou určeny pro děti i pro rodiče. Co tam tyhle ty víkendy nabízí? Tak ten specializovaný klub navštěvuje taková užší skupinka dětí, kterých přibližně 30. Je to ta skupinka, s kterou spolupracujeme, to znamená, že máme navázány i rodiče. Část těchto dětí potom využije aktivitu letního tábora. Letos jsme jeli na 10denní letní tábor a část jejich rodičů využije potom programy víkendových pobytů, kdy vyrazíme s celou rodinou a pro rodiče je zvlášť program, pro děti je zvlášť program a aktivity i pro teda celou rodinu tam jsou. A na závěr stručně, je ještě v průběhu tohoto školního roku něco, co pro znevýhodněné děti chystáte? Zatím jsme to nezmínili a bylo by dobré, aby o tom lidi věděli? Tak z oblasti práce s celou rodinou a s dětmi jsou toto projekty, které jsou pro ně přichystány. Potom ještě existuje balíček projektů, které už jsou cíleny speciálně jenom pro děti a pro děti na základních školách. A v oblasti práce s jednotlivci letos bude znovu nově otevřena terapeutická skupina s vrstevnickým programem, která se bude zaměřovat na děti z druhého stupně základních škol, které mají problémy jednoduše se vztahem ke spolužákům. Ve třídě mají buď pozici oběti, agresora, nebo jednoduše si neumějí najít cestu ke spolužákům, tak pro ně ta skupina bude určena. Děkuji vám za rozhovor. A s vámi se těším zase příště na viděnou.